Já jsem si říkal, jo, pokud máme mluvit o překážkách na duchovní cestě, takže by asi bylo nejrozumnější, než začneme teda zkoumat ty překážky, tak definovat, co to je duchovní cesta. Protože mám podezření, že na duchovní cestě je dneska mnoho lidí. Já už si začínám říkat, jestli ten senát a ten prezident a ten vrchní soud a všichni ta, a tenhle ten, co tady rozsévá tu žlutou po té republice, žlutý experimenty, prostě to všechno jsou lidi na duchovní cestě. Vsaďte si, že jo. Že když s nima budete mluvit, tak zjistíte, že jsou na duchovní cestě, teda z jejich vlastního pohledu. Určitě, určitě. Tak jsem si říkal, jak to definovat vlastně, jo? Jako co to je duchovní cesta, co to jako je být na duchovní cestě. Neříkám, že bych to věděl, jo? Ale napadlo mě, že by stálo za to, a to možná bude ten, tady narazíme na první složitost. Duch je cosi, co je neviditelný. To je jeho primární vlastnost. Neboť my žijeme ve světě časoprostorového kontinua, alespoň takhle se to už několik set let traduje, je to časoprostorové kontinuum, tedy má to nějaký rozměry, není to tak dlouho, co fyzikové navrhli čas jako čtvrtý rozměr, takže to není jenom 3D, ale 4D vlastně, v jistým smyslu. Ale už tam je ten problém, že to chce tu fantazii, že jo? Protože, nebo aspoň něco jiného, než tu ukotvenost do té hmotné přítomnosti. Jak vlastně člověk dospěje k domněnce, buďme teda střízliví, k domněnce, že existuje něco jako duch. Vypovídá něco v našem světě o existenci ducha. Když vlastně, když budeme hodně skeptický, tak nic nevypovídá ani o existenci duše. Jsou to neviditelné fenomény. Jsou nehmatatelné a neviditelné. Nelze na ně ani ukázat, nelze se jich ani dotknout svým způsobem. Neexistují pro naše smysly. Nejsou tady. Tedy, já se domnívám, že duchovní cestu bychom mohli definovat tak, že na duchovní cestu se člověk dostává v ten okamžik, kdy 3D nebo 4D kontinuum se mu nezdá jako dostatečné vyjádření reality. Může to jako složitě možná řečeno, ale pozorujeme hmotu, pohyby hmoty. Mimochodem, Jarda Došek přišel zase s nějakým, se líbí, on vždycky studuje takový ty jako různý patafyziky a říká, že existuje nějaký pán, nevím, jak na to přišel. A ten tvrdí, že u malých dětí je nesmírně důležitý, abychom jim umožnili pohled už od malička. To jsou hvězdí Střelce a na mlhovinu Andromédu. A říká, že v mozku dětí, kterým toto je dopřáno, aby je už tak zasvětili tím, že se tam jako podívají a řeknou jim, tamhle jsou hvězdí Střelce a tamhle je mlhovina Andromédy. A světlo z mlhoviny Andromédy sem běží 2,5 milionu let. Takže to dítě v tom mozku začne najednou vnímat mamuty, které tady byly před 2,5 milionu let. Neboť to světlo v tom jeho mozku začne vytvářet ty dojmy z té doby. To furt ještě fyzik může vysvětlit. Je to duchovní zážitek nebo ne? Každopádně tenhle chlapík tvrdí, že pokud těm dětem toto dopřejeme, tak se jejich mozek začne vyvíjet jinak. A vytvářet jiný cesty a jiný způsoby, jiný úhly pohledu na tento svět. Takže z mýho pohledu na duchovní cestu vstupuju ve chvíli, kdy
dospívám k hypotéze, později to může být přesvědčení a nakonec třeba jistota, že existuje něco, co sice nevidím, moje smysly to nejsou schopni registrovat, ale já víc a víc jsem si jist existencí tohoto fenoménu. Říkejme mu třeba duch. Neboť to celý začnu pozorovat a zjistím, že mezi mrtvou hmotou a živou hmotou prostě je rozdíl. Že je rozdíl mezi živým tělem a mrtvým tělem. Začnu pak jako například, můžu taky začít přemýšlet, že? Můžu si začít říkat přesně. Jak to tady bylo? Byla tady ta Praha vždycky? Vždycky tady byla. 16 takhle vždycky takhle jezdila. Po Vyšehradem. Není možný, že třeba před milionem let to tady nebylo? A co to teda bylo? Byl to člověk? Nebo zvíře nějaký? A kde byl ten duch? Nevím, jestli znáte film Vesmírná Odyssea. Jeden z mistrovských momentů, že jo, kde nejdřív vidíte jenom běhají nějaký opice. Trošku jako je to tam tak jako samozřejmě pamáčení v 60. letech, no 70. A pak je tam vynikající okamžik, kdy mezi těma opicema se najednou objeví prostě krychle. Dokonalá krychle. Oni jsou z toho docela hyní. Docela jsou z toho jako v šoku, jo, protože nevím proč, ale já si třeba myslím, protože jako žádná z opic v životě nemohla udělat takovouhle krychlu. Jo. Potkali mnoho věcí na té planetě, ale tohle ne. Kde se to tady teda vzalo? Jako? Jak se to tady vzalo? Že jo? To je ten moment, jak říkám, na duchovní cestu vstupuju v okamžiku, kdy začínám být přesvědčen o existenci jiných než materiálních hodnot. Tak to asi by to bylo. Takže například si můžu říct, Jarda Dušek uváděl svělý příklad. Přijde ke mně chlapík a řekne, nabízím ti 20 000 korun měsíčně, jednou za týden ve středu vždycky, ve 4 hodiny k tobě přijdu a nakupu ti do prdele. A člověk si řekne, to je pitovec, prosím. 20 000 korun mi dá. Za nic. Za nic. No. A potom teda se přiblíží ta středa, že jo? Přijde na kopě do prdele. Pak zase odejde a má se týden na pohodu. Mám ty peníze, že jo? Můžu si s nimi dělat úplně, co chci. Akorát potom to zase přijde. Zase mě nakope. A po nějaký době si začnu říkat. Proč to vlastně dělám? Jo? Neboť já jsem nedávno jsme se bavili, že o stavu tohoto světa, já jsem říkal, hele, dokud lidi budou dělat věci, které se jim nelíbí a se kterými nesouhlasí, jenom protože za ně dostanou peníze, tak nemůžeme čekat změnu. To prostě není možné. A proč to dělají? No, protože nejsou na duchovní cestě, že jo? Že kdyby byli na duchovní cestě, tak by pochopili, že tohle je nesmysl. Že já sice můžu mít peníze na to, abych zaplatil nájem, abych zaplatil složenky a abych si pořídil nějaké jídlo. Ano, to dokonce, když jsem pak o tom dneska ještě uvažoval, tak jsem si říkal, to je stejně neuvěřitelná jako zábava. Protože ten pračlověk prostě šel a pak takhle někde utrh bobuly a ta byla k jídlu. A ještě, když měl štěstí, tak potkal králíka a to si večer pek jako prostě na ohně. Teď mi řekněte, co chcete dělat vy tady jako. Budete trhat bobuly, tam už rozhodně za A bude jedovatá, za B stejně vám nepatří. Někdo vás práskne a budete vysvětlovat, proč tady trháte bobuly, že jo? Která je někoho jiného. Za druhý, kam jako půjdete pro tu bobuly, když tady je beton a asfalt a jezdí tady 16. Prostě ten svět, který jsme si tady vytvořili, zřejmě jsme zapomněli na ty duchovní věci, no tak prostě on postupně tam ten materiál to jako zabírá víc a víc, ten materiál zabírá ten prostor a až nakonec vlastně ani tak jednoduchou věc, jako se najíst, i to je najednou jako ohromný problém. V podstatě najednou se ukazuje, že to je jako těžký.
Pobavte se o tom s člověkem, který tady žil před 2 miliony let. A řekněte mu, to je těžká věc. Jídlo. Zkuste mu to vysvětlit, jako, v čem je to složitý a v čem to je komplikovaný. No a tak tedy vraťme se zpátky k té původní myšlence. Jakmile dospěju k tomu, že tím, že se nechám každou středu ve 4 nakopat zadek, sice budu mít 20 000 korun, ale začne mi to postupně se zajídat a možná to mojí duši vlastně přestane prospívat a svým způsobem začne být otrávená a bude se ptát po nějakém smyslu, ku příkladu, jo, pokud tam zůstane nějaká vnímavost a citlivost. A dokonce se ještě může stát, že půjdu tak daleko, že si řeknu, že rozumíte, jak píše někde Eliade, jo? Podívejte se na prehistorické kultury, anebo klidně už na ty historické, ale u těch prehistorických tam je to ještě jako zjevnější. Ten člověk, který žil ten svůj život, ten život trval, co já vím, 40-50 let, to je vlastně v podstatě jedno. Tak on jako kdyby ten jeho život neexistoval, ale existuje to, čemu on ten život věnoval. Stavbě hrobky například. Hrobka tu je ještě dneska. A ta chatrč, ve který ten člověk žil, ta tu jasně, že není. A jemu je to i jedno. Protože on svou energii věnoval na tu věčnost. Na to, že zemře a že jeho duch, chudák tomu také věřil, bude v tom kameni na věčnosti. Pyramidy by nevznikly zřejmě, kdyby člověk nebyl o tomhle přesvědčený. Tak by asi neměl dojem, že to má nějaký smysl, kdyby o tom nebyl přesvědčený. A tak se zdá, že když o tom uvažujeme perspektivou, řekněme, racionálního, skeptického rozumu, tak ti lidé dělali něco, co nedávalo žádný smysl, protože mohli být mnohem šikovnější, mnohem praktičtější a mnohem pragmatičtější a mohli už mít ty Mercedesy tenkrát. Jo, jako to byl, já dokonce jsem četl někde, myslím, že u Eliadeho, samozřejmě těžko to dneska jako doložíte, jo, ale že už někde v dobách Pythagora existovaly modely parních strojů. Jakože vlastně to nebylo tak složitý přijít na to, že ta pára by mohla jako pracovat, máč, jako když už takhle zvedá tu pokličku, tak asi umí něco jako dělat, ne? Koneckonců oheň od začátku byl takhle vnímaný jako něco, co jako hejbe věcma. A údajně ten Pythagoras to jako neodevzdal do toho veřejného prostoru přesně z důvodu duchovního, protože řekl, ne, to ne. My nejsme na to zralí, abychom mohli takovéhle věci používat. Teď se na nás podívejte, co děláme jenom s oštěpama. Na to, že ještě, abychom měli tady nějakou jako parní sílu. Jako. To ne. Necháme to radši jako pro budoucnost, která bude třeba zralější a třeba bude umět těch věcí využívat nějak moudřeji, nějak duchovněji právě. Takže vrátím se zpátky, kde jsem odbočil. Na duchovní cestu se dostávám v okamžiku, kdy pro mě můj život ve zdejší, moje tělo, moje 3D, bydliště, pracoviště a vůbec tohleto všechno, začnu chápat jako přechodnou záležitost. Přechodnou a k tomu stačí selský rozum. Protože když pozoruju lidi, tak zjišťuju, v našem lese už se docela slušně kácí, koukám na to prostě. Chodil jsem s nimi do školy a najednou už prostě tady bez pohřeb a tamhle prostě leží v komatu a tamhle ten prostě chroptí jenom a ten už ani neví do schodů. A mi říká, podívej se na nás, jsme starý. A on je mladší než já, ale už jste, on byl starý už tenkrát. Ale prostě můžete to pozorovat a můžete vidět, že prostě, ať chcete nebo nechcete, zcela jistě, tato tělesná schránka je naprosto pomíjivá a notabene, že to, co říkají indiáni, ještě daleko zajímavější, neboť oni tady to město jako neviděli. Oni řeknou, to tady není. Jo, ano, vy to tady vidíte, protože vaše pozornost je na to zaměřená, ale ono to tu není. Už teď to tu není.
Prostě to tu není. Stejně jako to tělo tu není. Naopak, pro lidi, kteří jsou na duchovní cestě, je duch primární. Ten duch je primární. A tak se ten člověk ptá, kam zaměřit svou pozornost, kam zaměřit svou energii, kam zaměřit smysl svých kroků, abych mohl jednoho dne, a to je ta první úvaha, už ta je problematická, stanout před tvořitelem tohoto světa a provést s ním takový ten rozhovor. A bohužel, když si ten rozhovor představíte, tak si to zkuste, věřte tomu, že tam jako nesedí ani kádrovák, ani STBák. Pravděpodobně si můžete zkusit představit jako úplně jiný druh síly a ta síla se vás asi zeptá, že jo? Tak prosím tě, tam ten moment, tenkrát, jak jsi zapřel tomu člověku, jsi věděl, že jsi našel tu věc a on se tě ptal, nenašel jsi tady takovou věc? A ty si řekl, ne, nenašel. Proč to udělal? Čemu to bylo dobře? Jako? Co z toho jako plyne dobrýho? Nebo ten duch to všechno jako sleduje, moc to nekomentuje a zajímá ho proč. Proč teda jako tady to a proč tamhle to? Takže ve chvíli, kdy řekneme nadřadím duchovní cestu tomuto vezdejšímu pobytu, tak se dostávám do zcela specifické situace. To bych tomu asi dneska budeme věnovat tu pozornost. Protože já jsem vždycky říkal, v komunistickém světě je nejlepší být komunistou. Přesvědčeným. Ne takovým tím vychytraným, ale skutečně vážně přesvědčeným komunistou. Ve světě křesťanským je nejlepší být křesťanem. Ve světě materialismu, ve kterém stále ještě žijeme, je nejlepší být přesvědčeným materialistou. Proto se nebavíme o překážkách na materialistické cestě. Neříkám, že nejsou. Určitě jsou. Představuju si jako ten boj o to, kdo se nejdýl udrží tam nahoře. Protože ze zdola furt tam přicházejí noví a noví, čerství. Odhodlanější a ještě ostřejší prostě. Ale zároveň ty nahoře jako to už mají taky nějak vychytnutý, takže překážky tam zcela jistě jsou. A netýkají se duchovního světa. Jestliže ale žijeme ve světě materialismu a připustíme, že v něm žijeme, neboť ve světě, ve kterém vládne ekonomie, přece nevládne duch, nebo ekonomie je duch. To, co mám peněžence, na to se mě ptá, jako duch? Já si myslím, že ne. Na to se mě ptá daňový úředník. A ten se nezajímá o moje přesvědčení. Se zajímá o stav mýho konta. Takže tam se nebavíme o těchto věcech. Ty jsou prostě daný, jasně načetnutý, ale jestliže mluvím o prioritě, a to je to, co se snažím říct, zkuste si vzpomenout na ty případy těch lidí, kteří bohužel, když se věřilo tomu, že Země je centrem vesmíru, tak najednou jejich úvahy vedly k tomu, že Země asi není centrem vesmíru. Akorát, že všichni ostatní to měli tak, že Země je centrem vesmíru, že? A přišel nějaký proto a řekl, to tak asi nebude. Já jsem viděl nějaký pohyby a napovídají něčemu jinému. Zhruba podobně je na tom člověk, který uprostřed materialistického světa začne vnímat duchovní hodnoty. Takže si rozumíme, jo? To je ten moment. To je ten moment. Opouštím dosavadní dané jistoty, opouštím to, co jsem se naučil a najednou si říkám, no dobře, já jsem se narodil, já asi umřu a bohužel, anebo bohu dík, to, jak to každý, kdo v tu chvíli má, to tím asi neskončí. Asi. V tu chvíli ten člověk ještě si myslí, jakože třeba jo, ale spíš asi ne, když to tak jako důkladněji pozoruje celý ten cvrkot tady na té planetě. No. Tak jaký si myslíte, že překážky asi stavu s tou?
Co se tam asi objeví? Myslím si, že takhle, co takhle s lidmi hovořím, tak jedna z prvních překážek, které se objevují, je minulost. Trochu třeba zasraný takový jako. Člověk sám koukne dozadu. Teď jako úplně s tím všim třeba najednou v tu chvíli už jako by třeba dělal věci jinak. Kdyby uvažoval v tomhletom horizontu. Jo? Kdyby uvažoval v tomhletom jako v těchto hodnotách, který předtím jako ignoroval, že jo? Protože jim ani nevěřil, protože ani ho nenapadlo, že tam nějaký takový hodnoty jsou. Takže to, s čím se setkávám velmi často, je, že člověk se ohlédne za svým životem, zprásne ruce a řekne, no tak to je teda strašný. Tohle nemůžu nikdy vyčistit, to prostě nepůjde. Jako. Tak chodí, omlouvají se, vysvětlují, prosí jako o odpuštění a takové věci. Já jsem jednou byl na takovém večírku, kde byl, evidentně to musel být jako pracovník KGB. A on se teda ožral úplně první. Já měl druhý pivo a on už prostě tam to jako skoro neartikuloval. A on, představte si, najednou se rozplakal a hrozně se nám všem omlouval. Já se vám omlouvám, já se kaju. A my jsme mu říkali, ale prosím tě, co se omlouváš? No? On říkal, vy ani nevíte, ten 68. vy vůbec nevíte prostě, co se tady vlastně stalo a já se za to omlouvám. A my jsme říkali, Borisi, nech to být, jako, je to nějaký 94. co nám je do 68. prostě tady, prostě my si tady v klidu, jako, jsem pobavit, ne, jako. Ne, chodil, on líbal lidem boty, prostě, jo. Prosím vás, odpusťte mi to. A já jsem mu říkal, já vůbec nevím, co ti mám odpouštět, ale já ti to všechno odpouštím. To nemá žádný efekt. Necítím úlevu. Je to těžký, jo? Tohle jsou vlastně momenty, ve kterých je nesmírně obtížný vlastně jakoby vymanit se z vlivu a z velmi negativního vlivu samozřejmě minulosti. Protože já někdy se lidem snažím vysvětlit, že minulost je to, s čím jsme se minuli. Vím, že je to těžký, jo. Ale zkuste si představit, že to všechno, s čím jste se minuli, tak prostě to je vaše minulost. A nejlepší je, když si fakt necháte umřít. A vůbec se tím jako už nezabýváte, jo. Protože prostě je to opravdu, už je to minutý, jo. Je to pryč, je to skutečně pryč. A ani navíc, když pak si to zkoušíte nějak rekonstruovat, tak stejně zjistíte, že každý si pamatuje něco úplně jiného. Každý prožil vlastně úplně jiný příběh. A já si myslím, že nejlepší způsob, kterým je možno se k tomu postavit, a tím ta překážka může být velmi úspěšně zdolána, je postoj svým způsobem pragmatický, který říká, kdybych se nedopustil všech těchto omylů, tak bych se nemohl dostat tam, kam jsem se nakonec přece jen i díky těm omylům dostal. A tím je vlastně zužitkuju. No, nepotřebuju ani, aby mi to někdo odpouštěl, ani aby se někdo omlouval, ale potřebuju zužitkovat všechny tyhle ty chyby. Já to někdy lidem vysvětluju na té úrovni té rakety, že jo? Když vlastně startuje raketa, tak to je nějaká obrovská obludná věc, podobně jako vaše karmické tělo. Ale tam na tu běžnou dráhu se dostane taková jako pecička. A to všechno mezi tím schoří a je odhozeno. Ale bez toho byste nedosáhli toho stupně, jo, toho osvobození od té gravitace a od toho všeho. Takže toto je podle mě nejrozumnější způsob, jak se k tomu postavit, protože tím pádem je to zužitkováno, je to jaksi zhodnoceno a nebylo to žito nadarmo. A navíc někdy je možný a stačí to použít čistě selský rozum, když někdo říká, jak jsi mi to mohl udělat? Nebo jak jsi mi to mohla udělat? A je někdy dobrý zkusit si představit, že ten člověk to mohl udělat právě proto, že nechápal, co dělá.
Právě proto, kdyby chápal, co dělá, tak to s největší pravděpodobností neudělá. Ale právě proto, že to nechápal, no tak proto to udělal prostě. A když to udělal po 155. Já měl jednou výborný zážitek. Chodil jsem 2,5 roku s takovou dámou, která mě naučila hodně o pekle. A já jsem potom jako, já jsem hodně vydržel a pak už jsem řekl, jako, že mi to celkem jako stačí, tak jsem odešel. Už to kofr byl plný prostě zkušeností. A já jsem se jí potom dost jako vyhýbal, asi po nějakých 10-12 letech. Jdu takhle prostě v Praze a nejdu, ona běží jako proti mě. Já si říkám, bože můj, kam tady kočeču prostě, tam se schovám. Jere, já ti musím něco říct, jako. Říkám, ty no, už se na to těším. A ona, já se ti musím hrozně omluvit, protože já jsem potom po tobě chodila s takovým chlapíkem a ten mi dělal přesně ty věci, které jsem dělala já tobě. A já jsem potom sama sebe slyšel, jak říkám ty věty, které jsi mi říkal ty prostě, jo. No to bylo nádherný, to jsem si říkal, aha, tak skvělý. Takže vlastně svým způsobem to byl přesně ten případ, jo. Jako, dokud to nechápala, no tak to dělala, že jo. Je těžký to dělat potom dál, když už to chápete. To potom už je jako jiný typ, řekl bych, to zatvrzelosti. Když jsem uvažoval o tom, a samozřejmě, musím ještě připomenout, už to tady bylo řečeno, jedna z velkých překážek je právě určitý druh vlastně, a možná, že tomu se budeme věnovat asi nejvíc, je to, že jestliže jsem za komunistů přesvědčený komunista, jestliže jsem v křesťanském světě přesvědčený křesťan, jestliže jsem v materialistickém světě přesvědčený materialista, problém nemám, ale v tuto chvíli ano. Jestliže se ve mně probudí duchovní cit a duchovní vnímání, tak začnu mít velký problém. Musím vám říct, že nevím, k čemu bych to nejvíc přirovnal. Jo? Teď v poslední době mi to pár klientů vlastně hodně hezky vlastně ozrcadlilo. Mně se zdá, že to je podobný, abychom si zkusili představit ten vnitřní boj, jo? Který někdo prožívá, někdo je v něm uvězněný, někdo už má třeba za sebou. Je to hodně podobný, jako když homosexuál, který neví, že je homosexuál, začne zjišťovat, že ty ženský zase to vlastně neberou. A ty chlapy jako, je to zajímavý, jsem se zdá, jako, že něčím to mohlo zajímat. Jenže, maminka ho nebere jako homosexuál, tatínek ho taky tak nebere, ani bratr ho tak nebere, ani sestra, ani nikdo z rodiny. On sám si začíná uvědomovat, že je vlastně jiný, odlišně orientovaný. A co s tím teď? Jo? Říká se, že ten coming out je nejtrýznivější období, který tito lidé prožívají, protože to skutečně znamená jít s barvou ven. Mnoho lidí to řeší jinak. Vezmou si někoho, jako, tak jako zakrajou to, jo? Žijou si to někde jako skrytě, ale navenek se tváří, že jako tadyhle mají děti a vlastně nechtějí jít s barvou ven. Nechtějí jít s barvou ven. A úplně stejně, nevím, která trýzeň je větší, je na tom člověk, který mu se začíná otevírat duchovní vidění a on prostě skutečně se začíná uvědomovat neviditelné věci ve světě, který se řídí materiálními, materialistickými hodnotami. Zkuste to někdy. S úředníkem v bance. V tom budete dávat prostě nějaký, já nevím co, jednání. Já jsem to jednou zkusil. Takhle jsem byl v bance. Nevím, nějak jsme podepisovali nějakou smlouvu a já říkám tomu chlapíkovi, jak se cítíte v tomhle prostoru? On řekl, šíleně. Říkám, já se vám vůbec nedělím. Tady je opravdu jako tady je to opravdu odporný. Nejenom, že to není vzduch, tady energie prostě padá velmi prudce dolů. Necítíte nějakou únavu? Jako? Přijdu sem, padne to na mě. Jsem úplně z toho zničený. Říkám, no, tohle to je zvláštní. Přitom by jako nepotřebovali to mnoho, jako stačilo by se tomu jenom trošku věnovat. Možná byste se tady všichni cítili. Co kytky tady? Chcípnou. Jo.
byl ochotný se mnou vést tento rozhovor přesně do okamžiku, ale zřejmě to byl přesně i ta úroveň toho mýho coming outu tehdejšího, kdy jsem řekl něco takového, co vaše duše na to. Jo, tak tam zřejmě já jsem měl ještě jako dost velkou nejistotu, protože on řekl, duši se tady spolu bavit nebudem. Chcete teda to pojištění? Vrátili jsme se zpátky k jednání. To znamená, že ten coming out té duchovní cesty vlastně znamená jít s barvou ven, tedy jo, pak ještě je výborný příklad, a nevím, možná taky budete vědět, o čem mluvím. Často o tom mluví klienti, když říkají, poslouchal jste někdy, o čem se lidi baví? Já teda tohle mám 20 let za sebou, jo, takže už to pro mě nevzrušující není. Ale někdy to je součástí nástupu duchovní cesty, kdy najednou si uvědomíte, že se fakt nemluví vůbec o ničem. Vůbec o ničem. A že dokonce začít o něčem mluvit, jako je ten problém. Dokud se mluví o něčem, tak je to naopak v pořádku. Úplně v pořádku. Já jsem tohleto miloval vždycky v sauně, protože mi trvalo roky, než jsem pochopil, že do sauny lidi chodí se čistit jako fyzicky. Já jsem roky mi trvalo, než jsem pochopil, že se tam čistí i mentálně. Takže já jsem vždycky jako seděl v té potírně, se tam přesedli nějaký tři jako ženy. Ale rozumíte, ať se klidně baví, ale ono je to vtipnější ještě o to, že tam jsou ty nahý lidi, že jo, sedí v té potírně a prostě ty tři ženy tam mluví, jako by tam byly sami. Jako by tam byly sami, jo. Já jsem to jednou vyřešil, takže jsem začal tak jako... Ta jedna se otočila. Zjistila, že jsem idiot. Telepaticky to vyslala ty druhý dvě. Zkrátili jako pobyt a potom si dávali pozor, aby jsme se střídali. A se způsobem to bylo dobrý řešení. Ale to je přesně ten moment, jo, kdy vlastně začnete naslouchat tomu, o čem se ty lidi baví, a první, co vás napadne, za A, teda jasně, dobře, bože můj, ještě včera jsem tyhle ty debaty taky vedl. Jako. A ani jsem nevěděl, že to je o ničem. Jo. Účastnil jsem se toho, že někomu pěkně jako zavřeli se za ním dveře, no tak pojďme hnedka ho jako probrat. Jo. A najednou to vidíte, najednou to slyšíte, najednou si to uvědomujete. Jo. Já jsem v té potírně zažil teda ještě jednu věc, to jsem to už někde vyprávěl, ale to miluju, vždycky se na to vzpomenu. Rád bych to někdy viděl třeba sfilmovaný. Sedělo tam asi 10 chlapů. Jeden takový mažňák. A tam potkávám už roky, takže tam už tam, když on tam je, že to je ten vedoucí, jo, takový ten prostě alfa samec prostě tam sedí. Jako. Pak tam sedělo ještě dalších prostě pár chlapů. Celkem za to nikdo teda neříkal nic. Jo. To je docela taky příjemný. Tak jsme tam tak jako seděli, pohroužený prostě. Každý v tom svém nějakém mentálním prostoru. Načež přišel takový mladík se svojí dívkou a sedli si takhle tam dolů. Nabil jsem dojmu z jejich rozhovoru, že se dlouho neznají ještě. A ona samozřejmě, protože tam najednou byla sama a kolem ní jako cítila ty chlapy a zřejmě spíše teda autosugestivně se domnívala, že by taky mohla být nějak jako pod nějakým tlakem nějakých jako tý pozornosti, jo? Což opravdu se nedělo. Tak byla neklidná a nejistá. A říkám, ty Aleši, v neděli teda jdeme jako k vašim? No, jdeme. A mám tady něco jako přinést, maminka, co má ráda? No, to je celkem jedno. No, já bych nerada, jako si nějak zapsala špatně. A teď tohle to jako jelo. A v tu chvíli samozřejmě už to trošku jako tu pozornost poutalo. A do rozpaku upadal mládenec, takže jeho odpovědi byly jako čím dál takový jako stručnější, až zmizeli. Ačkoliv otázky tam už nějaký běžely, tak on už jako neříkal vlastně nic. Načež, a to bylo prostě dokonalý, ona najednou řekla,
To byl ten okamžik, kdy už zasahuje nevědomí. Kdy ona řekla, víš, jak se pozná mezi 10 chlapama největší idiot? On taky neodpověděl. Ona řekla, namátkou. Vynikající bylo to, že jako v tu chvíli by se skoro dalo říct, a myslím, že z jejího pohledu to tak mohlo být, že tam jako vlastně jako bylo mrazivo. Načiž ona, ačkoliv přišla poslední, tak se zvedla a odešla. Pak odešel i on. Pak chvilku bylo ještě ticho. A potom tenhle ten jako mažák řekl, co dobrý vtip. A to je, rozumíte? Já to říkám proto, že samozřejmě, že v určitém smyslu ten člověk, který se právě jako probudil, jakoby se probudil, vstoupil na tu duchovní cestu, tak najednou samozřejmě on očekává ten smysl, očekává tu hloubku, očekává to porozumění a tu empatii a všechny tyhle ty věci. A teď najednou nic z toho tam není. Respektive, on to tam nevidí. Jo? Tuhle historku mám rád, protože ona ukazuje, že to tam samozřejmě přítomný je. Jenom se to jako nemává se s tím jako s transparentem. A neznamená to, že když někdo nereaguje, že má místo mozku jako nulu. Možná to znamená pravý opak. Jenom tomuto člověku se zdá, že jako lidi nemluví o ničem smysluplným, že je to prázdný tlachání, že jako Satori je jediný, o čem má smysl hovořit. Jo? A tyhle ty věci. Je to velký problém, na který ten člověk naráží. A ten skutečný problém, kolem kterého vlastně kroužíme, je ten, a myslím si, že ten coming out je tomu velmi blízko. Že vlastně říká, ano, já to takhle prožívám, já to takhle vnímám, mně se to takhle jeví a je klidně možný o tom mluvit. Místo toho se z toho často stává, mám dojem, že Jung má krásný termín, samozvaný kritik. Samozvaný kritik. Jo? Který velmi dobře ví, jak věci mají být, co má smysl a co ne. A svým způsobem tím je i obtížný. A notabene, ještě velmi silně to k němu začne dolehat z toho okolí, protože přesně to, co on prožívá, promítá do toho okolí a má ten dojem, že ty lidi ho jako striktně odmítají. A mně se zdá, že jedna z největších překážek, jo? Nechci vůbec mluvit ani o egu a o takovýhle věci, což se mi zdá, že ne, že by to nebyly překážky, jsou to velmi mohutné překážky, ale že tady to je čistě praktická překážka, která vlastně podobně jako u toho homosexuála, který když prošel tím coming outem, tak vlastně v klidu s ním můžete mluvit. A nemáte problém s tím rozhovorem. Nezdá se vám, že by on byl nějaký jako divný, nebo že byste mu museli jako zrovna říkat, jako s kým by měl nebo neměl chodit. Možná se ho zeptáte, jak se mu v tom žije, nebo jestli našel něco harmonického. A podobně u toho člověka, který je na té duchovní cestě, a už s tím nemá ten problém, už pochopil za A, že nemusí každý být hnedka na duchovní cestě. Že ani on sám možná není ještě, není. I když už připouští, že jsou věci neviditelné. A že přestává být tím samozvaným kritikem a svým způsobem začíná skutečně zkoumat svět ducha. Tak potom bych řekl, že ten člověk překonal možná jednu z největších překážek. Protože ta překážka je vlastně to, co vás odděluje od těch lidí, že jo? Jo, to, co vás odděluje od těch druhých bytostí, protože za A si, jak říkám, nejdřív můžete myslet, že by všichni to takhle měli mít, potom si začnete říkat, že oni jsou vlastně bezduchý, pak je začnete ještě odsuzovat, protože to je teda strašný. Prostě to všechno jsou velmi silné a velmi nepříjemné překážky, které, jak říká někde Jung, v té první fázi za A můžete zažít to, čemu se říká inflace. Jo? To vždycky miluju a občas mi to říkají spíš teda manželky těch, no manželé, teda partneři těch, kteří chodí na tu analýzu, řeknou, no, co tam s nimi děláte? Říkám, nic, no, my si povídáme.
No já nevím, jako. Když od vás přišel, tak přesně věděl, kdo jsem já. Teďka o vás jsme vůbec nemluvili. Jak je to možný? Přesně mi řekl, co jsem, kdo jsem, co chci, co nechci. A to je inflace. Jo, to je stav, který mu říká Jung, že se to nevědomí přelije přes vědomí. Vědomí vlastně ztratí všechno, všechny zbytky soudnosti, které tam předtím ještě byly. A ten člověk jako se chová vlastně jako utržený z řetězu, protože je přesvědčený, že takhle by to měli teď dělat ve svým vlastním zájmu všichni. To jsou jako ty první případy, kdy to skutečně budí prudký odpor. Jo, velmi prudký a velmi pochopitelný, že jo, protože často se střílí hodně, ale hodně vedle. Jo, v tomhletom stavu té inflace. No a potom vlastně, když se ten člověk pomalu uklidňuje a pomalu reálně začíná zkoumat. Já jsem si vždycky říkal, velmi mě zajímalo, protože jsem zkoumal toho Junga, jo, a říkal jsem si, čemu on vlastně vydával život. Řekněme, že někdy v 50. se teda jako probral. Čemu pak věnoval život? A když studujete jeho věci, tak zjistíte, že věnoval život vlastně studiu alchymie, mytologie, duchovní historie lidstva a těmhletím věcem. Jako, řekněme, velmi nepraktickým svým způsobem. Jako proč? Proč nedělal něco jiného? Jako, proč nedělal, co já vím, no, cokoliv mohl dělat jiného? A dělal zrovna tohle. Že? Možná taky zajímalo ty mamuti. Jako. Jak to tady bylo před těmi 2,5 miliony let. A možná, že to je vlastně to k čemu... Jo, a to jsem vlastně jsem odbočil těch překážek. Překážka je skutečně to, co vás jako odděluje od té cesty. Jo, že si můžete myslet, že na té cestě jste, ale ve skutečnosti ne, že jo? Protože tam něco překáží. To je na tom to nejhorší. Jo, lidi si můžou myslet, že jsou to peníze, anebo druhý lidi, ale ve skutečnosti to je to, co ten člověk ještě nespracoval. A samozřejmě, když řeknu jako poslední věc, protože zase nemůžeme to tady vyčerpat úplně všechno, tak jedna z nejhorších věcí je teda, jak jsem řekl, tady to, ten pocit té jinakosti. Jung mluvil o tom, proto jsem se k tomu dostal, o tom Prometeovi, který je ukřižovaný na té skále, té samoty, té osamocenosti, a skutečně mnoho lidí tím velmi trpí, protože mnoho zážitků a prožitků toho, co oni prožívají, vlastně nejsou schopní s nikým sdílet a nikdo proto nemá porozumění a ta izolace je velmi nepříjemná. I Jung vlastně sám říkal, že za poznání se platí tou izolací. Já si nemyslím, že to je úplně nutný, ale samozřejmě má to svoje limity, to nepochybně, a když člověk chápe, jako kde je ještě on a kde už on není, tak si myslím, že nemusí být ani tak strašně přikovaný k té skále. Ale chápu, že v době, ve které žije Lunk a v době, ve které žijeme my, to je jako velmi, velmi odlišný. To, jako já jsem za svůj život aktivní, nějakých těch 40 let, zažil tak ohromné změny v tom veřejném společném prostoru, že ještě když jsme hráli vizitu někdy před 20, 25 lety, tak to občas vypadalo, zvlášť na Moravě, že tam budeme jako linčovat. A to jenom proto, že paní nerozuměla, jako o čem to je. No, ona si myslí, že naše povinnost je, aby ona tomu rozuměla. Že nechápe, že to je jako její věc. Z toho rozumí nebo ne, to se nás jako vůbec netýká. Jo? Já do duše v tomhle byl vždycky jako takový dobrý jako partner. Říkal, že jednou hrál představení, na kterém někde v nějakém menším městě, kde bylo dohromady asi 40 lidí, všichni v kvádrech. A zřejmě jako představitelé toho města, takové to představenstvo. A že oni takhle seděli v té první řadě. A že když on tam jako nastoupil s tou svojí jako plakárnou, jo, z jejich pohledu v uvozovkách, tak oni skutečně seděli a takhle jako zabodnutý oči v tom. A ty hodinky a jenom jako, to musíme to prostě vydržet. A ten Jarda je dobrý v tom, že on jako, tohle je situace, ve který jako většina lidí by tam právě pocitovala ty rozpaky, že jo, něco takový jako divný, jo? On říkal, to je jako, úžasný. Já jsem měl takový záchvat svým chudcem, měl i problém jako vlastně pořádně jako hrát, jo, protože mě to tak bavilo, jo, že přitlačil samozřejmě.
Takže jako rozumíte, kdo tam měl jakou překážku? Jo? Kde tam byla jaká překážka? Že v tomto smyslu pochopitelně, když člověk tak trochu chápe, kdo je, tak nemusí vůbec být přikovaný na nějaký skále. Jo? A na druhou stranu, když o tom budeme uvažovat jaksi detaily a precizní, tak zjistíme, že každý, kdo je na duchovní cestě na určitý skále přikovaný, je. A že má zážitky, které nemůže s nikým sdílet, protože je skutečně nikdo jiný nechápe. To pak zjistíte, jo, když o tom chcete mluvit. A někdy je to velký štěstí, že najdete rezonanci u někoho, kdo to třeba aspoň trochu chápe. Aspoň trochu si to dovede představit, nebo je toho ochoten. Takže ta poslední překážka, který bych se chtěl věnovat, a rozhodně to nejsou peníze, je něco, teda není to jako ego jako takový, ale spíše bych řekl, že to je, ten termín je zvláštní, jo? Nevím, jestli jste se s ním už setkali, říká se tomu kultivace ega. Kultivace ega. My jsme o tom měli, jsme tenkrát natáčeli takový pořad. V roce 2000, to ještě byly ledy pěkně zamrzlý, jako. Přišel nějaký chlapík z televize a řekl nám, jestli bychom nenatočili něco pro televizi o televizi. Jsme si říkali, to je dobrá, jako, dobrá výzva. Čím víc jsme se o tom bavili, tak jsme se dostali k názvu dokoláč. Že to je jako všechno dokola. Furt jako dokola. Dokoláč. Jarda tam hrál takovýho robota. Byl to moderátor. Robot. Což myslím, že jako je hodně blízko tomu, co se tam jako reálně děje. A těch robotů je fakt dost. A dělali jsme to jako interaktivní vysílání, že jako když lidi chtějí, mají nějaké přání, tak ať to přání dají na jeho a my hnedka se podle toho jako zařídíme. Jo? A uděláme ten pořad tak, jak by to lidi chtěli. Takže v prvním díle myslím bylo, když chcete víc sportu, z okna ukažte kopací míč. Když chcete víc duchovnosti, tak svíčku. A teď třetí už to si nespomenu. A celý to začalo tím, pak byla písnička vždycky nesmyslná. A že hlasujte, a my to, naše kamery jsou všude, ty to zjistili, no a pak se už šlo do nějakého konkrétního bytu, kde hořela záclona. Protože manželka tu svíčku vystrčila z toho okna. Pak to bylo rozjetý tak, že vlastně toho manžel to uhasil, pak tam přišli hasiči a hasič volal, tady hořelo, to mi nikdo nevymluví, tady hořelo. A manžel říkal, jo, tady hořelo, samozřejmě. A někdo to uhasil, manžel říkal, já jsem to uhasil, hasič, máte povolení k hašení? To byla taková jako vlastně zvláštní sonda a já to říkám proto, že jeden ten díl, který jsme tady tomu té kultivaci ega právě věnovali, nevím, který to byl, jestli druhý, třetí, ono jich dohromady bylo asi šest, tak ten se týkal toho, že tady jsou dva manželé, a my vidíme, jak oni si povídají a zároveň slyšíme, co se jim děje v mysli. Jo, takže tam bylo, jsme hodně propracovávali. Bylo takový, ona sedí, kouká na něj a říká, dívám se na obličej svého lží prolezlého manžela. Nejraději bych mu do něj naplivala. Ale protože jsem absolventkou kurzu pozitivního jednání, řeknu mu jenom, nejsi dnes nějaký unavený drahý? A takhle je to zase s ním, jo? Jemu tam proběhne nějaký prostě velký kal v tom mozku, ale navenek řekne, na dně studánek tvých očí, takových zahlédl pochybnost. A takhle oni spolu jako mluví a do toho vždycky slyšíte ten jejich vnitřní hlas. A zdá se mi, tenkrát se to, myslím, se vygradovalo to tak, že to končilo tím, že policajti jedou takhle po ulici a jejich vnitřní hlasy běží v tom amplionu do té ulice. A musím vám říct, že ještě velký vítězství tohohle pořadu spočívalo v tom,
aspoň já to teda tak vnímám, v tom roce 2000, že se to podvysílalo, vzbudilo to ohromný odpor. Skutečně ohromný. A nějaký chlap, byl to Čech, který pracoval v BBC v Anglii, v Londýně, napsal řediteli televize tehdejšímu nadšený dopis. Napsal mu konečně něco, na co se dá koukat v té vaší hnusné televizi. A oni dali schůzku toho nejvyššího managementu, a protože to běželo tenkrát na programu, který se jmenoval Redakce náročné zábavy, tak výsledkem jako jejich schůzky bylo zrušení téhle redakce. A já jsem někdy říkal, to jsme fakt jako hodně jsme jako dobře jako pracovali. No, ale mluvím o tom z toho důvodu, ty kultivace ega, neboť to, že prožívám nějakou emoci, to, že svým způsobem mě něco leze na nervy a opravdu se kvůli něčemu zlobím, nezměním tím, že jsem absolventem kurzu pozitivního jednání. Nezměním to tím, že místo toho, abych někoho poslal do hajzlu, tak se na něj usměju a řeknu mu, nemohl byste chodit třeba dvakrát týdně mě nakopat. Tím se, nejenom, že se tím nic nezmění, ale vlastně tím moje ego nikam nezmizí, ale ve chvíli, kdy se chová teda emočně, brutálně a skutečně svým způsobem jako velmi nestandardně nebo neakceptovatelně, tak když já to potlačím a ten stejný prožitek navenek ventiluji kultivovanějším způsobem, tak je to ohromná překážka na mojí duchovní cestě, protože můžu nabít dojmu, že kultivací ega bylo ego překonáno. Ve skutečnosti na sebe vzalo nenápadný, takový fajnšmekrovský prostě oblek. A podobně jako tajný agent, který to hraje na dvě strany, se začne pohybovat v tom prostoru. A ve chvíli, kdy mám dojem, že už jsem to jako zvládl, protože už jako vyjdu z každé situace, vlastně řekněme, jako svým způsobem nedotčen, tak teprve tehdy se může stát, a děje se to právě, že buď, teď nevím, který ten případ je horší, jo, buď dojde k protržení hráze a vše, co bylo kultivováno, v té nejbrutálnější podobě prostě se vyvalí. A mně se skoro zdá, že to je lepší, protože někdy není špatný vrátit se zpátky na start. Když už mám dojem, že jsem prakticky v cíli, tak se vrátím zpátky na start. A mohu začít znovu, už teda alespoň s nějakým druhým ponaučením. Zatímco ten druhý případ, kdy dojde k tomu, že to ego se stane sterilním, je tak kultivovaný, že se stane sterilním, tak tam bohužel hrozí, že ten člověk skutečně už se dál nepohne. Jo, protože vlastně najde nějaký prostor, ve kterém to pro něj je v pořádku. Já jsem, myslím, několikrát uváděl ten příklad jedné psycholožky, která odjela do Ameriky, mluvila tam s Grofem a vrátila se osvícena. Odjela jako normální prostě manga. Byla to úplně normální paní, která svoji kariéru dělala prostě přes sexuální svoji přitažlivost. A tomu se dalo rozumět. Každý to chápal a každý to tak bral. A vrátila se jako osvícena. A já jsem ji viděl jednou na náměstí s mikrofonem, jak říká. Já jsem tak šťastná. Také můžete být šťastný. Odložte. To je poslední, co vás tady ještě brzdí. A to je, Jung k tomu říká sterilita. A říká, že se to děje lidem, kteří odložili ego ještě dřív, než ho poznali. Neboť je docela důležitý, když něco odkládáte, abyste o tom něco věděli. A odložit ego můžete ve chvíli, kdy skrz na skrz je vám z něj už úplně špatně. Tak potom přichází moment, kdy skutečně už můžete vytvořit prostor mezi sebou a egem. A kde může nastoupit něco teda jiného, řekněme tomu nějaká ta skutečná vnitřní bytost.
ale nemůže se to stát ve chvíli, kdy si někde přečtete, že máte odložit ego, nebo kdy dokonce mistr dámhle grof vám to jako sdělí. A vy to přijmete. A od té chvíle vlastně už se ten člověk nepohne ani o milimetr, že jo? Protože ještě předtím ani nevěděl, že je na startu a teď je v cíli. A všechno to vynechal. No, úplně všechno vynechal, veškerý proces, který s tím souvisí. Tak já bych asi otevřel nějakou diskuzi. No. Otevřené okna a diskuze. V vašem případě ten člověk potlačí naprosto ten takt a tu diplomaciu. Pardon? Nyní to takže v vašem případě ten člověk úplně potlačí ten takt a tu diplomaciu, která aspoň z mojeho pohledu má svoje místo v dnešní společnosti a má svoje roli. Víte co? Bych teda úplně teda naprosto prostupný, alebo jak to nazvat? Teď jsem, nevím, jestli přesně chápu tu otázku, kam jako míříte. No? Chcete tím říct, že když člověk nekultivuje to ego, takže se může chovat nějak jako hrubě. V podstatě jo. A teď mi řekněte, jo, když se k vám někdo chová hrubě, protože jeho prožitek je hrubej, anebo když někdo vlastně lže, protože si myslí, že sdělit věci tak, jak je prožívá, by mohlo být ohrožující. Co z toho pro vás je vlastně přijatelnější? Já to skoro vnímám tak, že v podstatě jsem to pochopil sdělovat ty věci tak, jak jich mám, jich cítím, konkrétně například s tím divadlem, ale s tou vizitou, nehledě na to, jak to ten druhý člověk pochopí. Jo, a v podstatě já tam vnímám tu druhou rovinu, že pokud chcem něco sdělit, tak by mě přece mělo zajímat, jak to on rozumí, jak to chápe, a podle toho upravovat i moje interpretace a ty moje způsoby. Jo, že v podstatě i jsme jako kdyby na té cestě trošku naproti. Jo, že... Tomu asi rozumím. A já jsem, jak jste to řekl totiž, jo, tak já jsem úplně uviděl člověka, který je taktní, prostě protože je taktní. A dejme tomu, jo, když, a já znám takový lidi, a věřím jim to, jsou pro mě ryzí v tomhletom smyslu, ale znám je třeba dlouho a vím, že to takhle nebejvalo, že k tomu jako dospěli, jo, ale dospěli k tomu přes ty chyby a přes ty omily. A najednou sami dojdou, když se s nima o tom bavíme, tak oni řeknou, no, mně se zdá, že ten vnitřní takt vlastně skutečně znamená přesně to, co jste vy řekl. Já nějak vnímám toho partnera a nějak na něj reaguju. Samozřejmě ale takový člověk úplně v klidu v určitý moment řekne, já se mohu chovat klidně dál taktně, ale nenechám se manipulovat. Například nějakou konvencí. A tam někde je ta hranice, jo? Já bych řekl, že inteligence, skutečná inteligence je o tom jako rozlišit tu situaci. A umět vlastně jako se zachovat tak, abych já mohl zůstat sám sebou a abych pokud možno neubližoval tomu druhému, že jo. Ale na druhou stranu se, a o tom tady nemluvíme, že jo. To je situace, kdy si ti lidé rozumí a tam vlastně nemusí, naopak, jo, určitě znáte situaci, kdy se setkáte s někým, kdo je podobně vyladěný. Jung říká, že když se potkal s Freudem, tak mluvili 16 hodin. Se jenom takhle jako hořel oheň a oni na něj oba přikládali. Ale je úplně stejná situace, ve které vy přiložíte poleno na oheň a ten druhý řekne, ne, tohle je špatný poleno, dejte ho, a vezme ho, dá ho pryč. Jako. Jo? Ale to už není situace vzájemného srozumění. To není situace vlastně, jakoby... kdyby ti lidé společně něco tvořili. Naopak, je to situace, kdy může dojít k manipulaci a dochází k ní. A teď mi řekněte, jestli chcete, jak chcete taktně vyřešit takovouhle situaci. Jo? Mě třeba napad příklad. Mě jednou volala moje sestřenice a začala na mě křičet do telefonu. A já jsem jí řekl, tohle není rozhovor. Když se nadechovala.
Tohle není rozhovor. A ona křičela dál. A já jsem to prostě položil. A jasně, a můžete se ptát, jako, je to dobře, je to špatně? Bylo to taktní? Nebo jsem měl být diplomatický? Jo, v takovouhle situaci. Co chcete vlastně dělat? Jo? Ta situace už jako taková je prostě špatná. Já to spíš nějak tak, že ten člověk, který by vyrásil se na nějaký prismu alebo nějaký filter, že v podstatě pracujeme v poradenství a celá rada poradců v dnešní době, jak já to vnímám, v podstatě manifestuje nějaké svoje vnitřní problémy, už chyba hovorí o těch věcech, ale nehovorí to s hladem k tomu druhému člověku, ale hovorí to pre svoj vlastní prožitek, protože ho to ukludňuje a uspokojuje. A tam v podstatě, keď sa takto baví dva ľudia, tak v podstatě každý kutivý iba uspokojuje svoje nějaké duševné problémy, ale tam je kutivý málo kedy dokáza k tej shode, lebo vlastně tam cestou je kutivý, viete čo ty myslím? Samozřejmě, samozřejmě. Čiže to rácio je určitým spôsobom lepidlo, lebo tam dáva ten zamier. Jo, a nad tým vlastně se zamýšľam pomerne dlho, že do akej miery vlastně ísť naproti tým ľuďom. A do jaké míry vlastně povedať tu věc tak, jak ju chápem a vnímám já, tak, jak je můj pohled a do jaké míry prostě se mám jako kdyby prenést pozornost na toho člověka a že je to pro něho zrozumitelné, jo, jde mu jako kdyby naproti, alebo iba prostě vypuštěn svou paradigmu, která má uspokojuje, protože má v ní udržuje. No a já myslím, že to si budete muset nějak ujasnit. Protože tam je velké množství variant. A já například jsem dlouhou dobu to dělal, takže jsem automaticky šel vstříc a to dělám pořád, prostě takhle jsem se narodil. Ale život mě naučil, že vstřícnost se velmi vyplácí vůči lidem, kteří chápou vstřícnost jako sílu. Jako projev síly prostě, projev nějakého rozhodnutí. Zatímco bohužel je velké množství lidí, já jsem byl až překvapený, kolik jsem jich na své cestě potkal, kteří vůbec nechápou vaši vstřícnost jako projev nějaké síly, ale možná často to berou snad i jako projev vlastního kouzla. A pak samozřejmě musí dojít k nerozumění. A já třeba v tuto chvíli už to dělám tak, že prostě aha, dobře, takže tady je ta hranice, za kterou jsem vyšel. A teď si v klidu počkám. Úplně v klidu, jako. Se můžu klidně zastavit, jako, tady vypíchnu takovou vlaječku. Tady to je hranice, kam jsem vám vyšel vstříc. A dál už nepůjdu, jako. Ale ne kvůli svýmu egu, ale kvůli tomu, že vím, že to nemá smysl. Jo. Když jsem jedný klientce napsal, ano, ona měla velmi zajímavý, to byl přesně zajímavý příklad pro mě. Naučil jsem se z toho velmi mnoho, protože ona přišla jako osoba, která za sebou měla už několik pokusů o sebevraždu. A já, než jsem si toho všiml, tak jsem se odstl v její hře. Protože vlastně jsem nechtěl být záminkou, protože ona znovu jako bude si sát na život. Mně to trvalo opravdu poměrně dlouho. A musela chudinka už dělat mi jako scény skoro jak žádlivá manželka prostě, jo. Jako v tý, při tý... A ona měla takový zajímavý model, že vždycky udělala tu scénu, pak odešla uraženě, říkala moje máma, hodila copem, odešla, za 3 měsíce se omlouvala a žádala o novou konzultaci. A já jsem jí vždycky vyhověl. A když už to trvalo, jako myslím, tak několik fakt jako let a opravdu to zašlo být chronický, tak jsem si říkal, to je jasný. To, v čem já a v čem se já mohu z tohoto poučit, je to, že jsem samozřejmě rukojmý v případě, že odmítám riskovat to, že ona by si mohla znovu sehnout na život. A ještě by to jako vlastně mohla říct, že za to můžu vlastně jako já. A když jsem tuto meditaci konečně jako velmi vědomě vykonal, tak jsem si uvědomil, že to je o mým rozhodnutí. A tak jsem se rozhodl, že toto je její věc.
Ale to, jestli se mnou cvičí nebo ne, je zase moje věc, jestli se sebou nechám takhle cvičit. A bylo zajímavé, jak ty duše jsou zřejmě velmi dobře propojené, že fakt to netrvalo ani 14 dní a napsala, že by ráda teda přišla na tu konzultaci. Znovu se to celé jako vrátilo zpátky, že do toho začarovaného kruhu. A já jsem, protože už jsem to měl jinak a byl jsem v tomhle smyslu vlastně svobodnější, tak jsem jí napsal, samozřejmě přijďte, ale chci, abyste mi slíbila, že mi nebudete dělat hysterický scény. To byla věc. To byla naprostá změna. Jo, něčeho, co už bylo zaběhaný vlastně. Jo. Takže chvilku takový, jak když někoho opaříte, že jo, nebo na něj, uštvenou nebo horkou, to je jak na koho. A ona potom napsala, takže to jako po mně chcete, abych za váma přišla, až vás nebudu potřebovat. Tam už pak můžete pozorovat, jako když chytíte hada a on se takhle jako sví, že jo, prostě, jo. Tak jako můžete zkoumat ty hry, které to ego jako umí sehrát a je to se samozřejmě potom na vás, jako jak se sebou teda necháte cvičit, anebo prostě necháte, jako ať se to celý teda stane, jo. A tohle to potom gradovalo ještě až směrem k nějakému stalkingu, ale to není tak podstatný. Mně přijde mnohem podstatnější to, že jsem se já z toho jako ponaučil a už jsem ten krok prostě neudělal. Jo, řekl jsem si, tak se klidně postav na hlavu. Se mnou už nehneš. Jo, protože já ti chci vlastně pomoct. I jsem jí to třeba vysvětloval, napsal jsem jí, vidíte se, teďka já jsem byl v podstatě váš spolupachatel. A já už nebudu dál jako to takhle dělat. Ale to potom už, to proto jsem říkal, že si to člověk musí ujasnit, protože vy nemůžete chtít se s každým domluvit. Zvlášť pokud ten člověk se rozhodl, že se s váma domluví pouze za určitých podmínek. A ty určité podmínky jsou manipulativní. A vlastně znamenají vaši kapitulaci. Ano, ty kapituluješ a pak se můžeme domluvit. Ale to není dialog, jo? To není jako... A ten terapeut, proto se terapeut často klientům ve snech objevuje jako celník, že jo? Nebo dřív to tak bylo, dneska je to zase trochu něco jiného. Ale je to takový strážce nějaký hranice. Jo, vlastně je to trochu strážce nějaký hranice. Jenom psal o nějaký klience, že jo, která k němu přicházela a znalo se jí, že jede autem přes hranici a Jung je ten celník a ona říká, já nemám nic pro celní. A on probere auto a najde tam šílené věci, že jo. A řekne, a tohle je co? Jo. Tak to, tam vlastně, myslím, je zodpovědnost toho, kdo by teda v uvozovkách měl být trochu vědomější v tom vedení toho dialogu. Proto jsem řekl, že je potřeba si to ujasnit. Ale bohužel na to není žádný pořádný návod. Že? Někomu pomůže, když jste k němu vstřícný, někomu pomůže, když jste k němu přestanete být vstřícný, někomu pomůže, když jste k němu laskavý a někomu pomůže prostě, když hold ho v tom necháte vykoupat. No? Bohužel proto na to není žádný návod. No? Já bych se rád zeptal, chápu teda správně, jako že nemám se starat o to, jak ten druhý člověk to jako vnímá, má být opravdu autentický, mám vyjádřit tu pravdu, která jako ve mně, když mě něco opravdu jako štve, tak to prostě jako fakt říct, jako i s tou emocí, s tím vnitřním jako nějakým rozpoložením. A nemám se teda zabývat tím druhým člověkem, jako jestli mi to jako blíží, nebo jestli prostě bude mít z toho nějaký jako velký trauma, nebo tak. Protože já třeba věřím jako v nějakou jako autenticitu, v nějakou jako pravdu a opravdu jako nechci prostě hrát nějakou jako maskou, nějakou roli jenom kvůli tomu, aby někomu jako vyhověl. A zase, kdyby chápu tu druhou stranu, že jako pokud zase jako to na něj až vyvalím, tak nevím, jestli úplně v pořádku tady je tenhle ten způsob, protože já vlastně se k něm uvolním a já vlastně to moje jako nějaký komplex nebo nějaká věc, která tam jako ve mně, kdy mu prostě předám, což třeba můžu jako to uvolnit jiným způsobem, než prostě mu to do něho jako zasadí nějakým. Víte co, to myslím si, že to říkáte, jsem rád, že to takhle říkáte, jo? Protože za A jsem takhle vůbec nic takového nemyslel, za B bych zdůraznil, že pokud jsem schopný komunikace, tak můžu říct komukoliv cokoliv, ale samozřejmě komunikace znamená, že jsem s tím člověkem ve spojení. Spojení znamená, že se na něj nějak naladím a vedu s ním
rozhovor. V tom rozhovoru, když jsem na něj naladěný, vidím, chápe to, nechápe to, souhlasí s tím, nesouhlasí s tím, můžu s ním někam jít. To neznamená, že já vezmu hovno a hodím mu ho na hlavu. Jo? On to může dělat. Já teď mluvím o té hranici vědomí komunikace a komunikace, která neprobíhá vědomě. Jestliže mluvíme o komunikaci, která neprobíhá vědomě, tak na ní nemám žádný požadavek. Pak je to v pořádku. Ať si po sobě háží, čím chtějí. Neboť tu není žádný nárok na to, že by toto mělo probíhat vědomě. Že by někdo tady něco reflektoval. Ale pokud je to někdo, kdo si, řekněme, nárokuje vědomou komunikaci, pak zcela jistě nespočívá v tom, že vezmu svůj nevědomý obsah a vrhnu ho na toho člověka. To určitě ne. Ale mohu mu nějakým způsobem zrcadlit to, co to vlastně je. Nebo jak, co je, to já to nevím. Ale jak se mě to jeví. Jak se mě to jeví. A samozřejmě to mohu dělat pouze v případě, a to je asi docela podstatná podmínka, že skutečně si toho uvědomuji aspoň o kousíček víc než on. Pokud je to obráceně, měl bych to nějak jako rychle zaregistrovat a nejlíp jako je, když se zase vrátím zpátky na tu startovní čáru a nechám ho, ať mi to jako on vysvětlí. Jo. Znám ty případy a hodně mi dali, jo, když mi někdo nabídnul zpětnou vazbu a vlastně mohli jsme o tom mluvit a pak jsme došli k nějaký třetí věci, která není ani moje stanovisko, ani jeho stanovisko, ale je vlastně nějaká společná. Ale primární je naladit se na toho člověka a tím, jak se na něj ladím, tak už vzniká ta komunikační situace. Když na někoho vrhám svůj nevědomý obsah prostě jako surově nebo syrově, tak to znamená, že se na něj vůbec neladí. V podstatě je to bezohlednost, jo? Protože to znamená, že jim je to úplně jedno. Jo? Ale pokud mi to jedno není, tak tam už dospívám vlastně k nějakému mezilidskému vztahu a logicky potřebuju... Já jsem, jak jste použil to slovo diplomacie, já nevím, co si tím přesně myslí, protože já se domnívám, že mohu zcela nediplomaticky sdělit vše, co mohu sdělit, ale mohu to sdělit taktně. Jo? Já se domnívám, že taktní sdělení a diplomatický, nevím, jak to kdo jako chápe. Pro mě diplomat může být jako vlastně i jako prolhaný. Jo, je to jako taková zamaskovaná lež vlastně. A zatímco taktnost pro mě znamená sdělím ti, co mám na srdci, ale nechci tě přitom zraňovat zbytečně. Jo, je to asi tak podobný, jako když prostě učitel, který se zajímá o integrální matematiku, je v té nešťastné situaci, že musí ve druhé třídě učit prostě velkou násobilku. Že? Ale myslím si, že pokud ten učitel není vědomý, tak ho to bude vnitřně rozčilovat. Zatímco pokud je to vědomá bytost, tak úplně v pohodě se naladí na ty děti a velmi záživnou formou je zaujme malou nebo velkou násobilku. A nebude je otravovat tím, že za 15 let třeba přijdou integrální počty. Jako. Že to by koukali a říkali by si, že nevědí, jako, o čem ten člověk mluví. Že? Zatímco tu násobilku v pohodě můžou jako, tak jako jít krok za krokem. A to si myslím, že, jak říkám, to můžete udělat ve chvíli, kdy jste aspoň o půl kroku napřed. Ale samozřejmě, ještě dořekl jenom to, čeho jste se jenom dotknul, jsou někdy situace, a týkají se zejména lidí, kteří jsou spíše iracionálního typu. U racionálu není problém. Jo. Tam se obracíme vlastně na jejich racionální funkce. Ale jsou iracionálové, kteří pokud s nima mluvíme racionálně, tak to v podstatě pro ně není přesvědčivý. Za A tomu nerozumějí a za B je to nepřesvědčuje. A potom je třeba někdy zasáhne osud, jo. Jung píše o té paně, že jo, který vysvětloval, že obrazy v jejich snech se týkají nějakého znovuzrození, ale pro ní znovuzrození byl intelektový pojem, nic to pro ní neznamenalo, takže vlastně mluvil, jak se to říká, házel na stěnu.
A najednou tuk, na okno tuk. Ona zrovna mluví o snu, ve kterém lítá Scarabeus. Tuk, ono odevře okno a dovnitř lítne Scarabeus. Jo? Tak to je samozřejmě mnohem, u iracionála je toto mnohem užitečnější než roky nějakých výkladů. Protože iracionál prostě tohle pro něj má hodnotu argumentu. Jo? A on jí řekne, tady máte svého Scarabea. To je vlastně, a v tomto případě, a i v jiných, může někdy i ta emoce být k užitku. Mám dojem, že on tam taky někde říká výborný příklad, že jo. Ano, byla u něj nějaká dáma, předtím byla asi u 6 terapeutů a líčila mu nedorozumění, ke kterým došlo u těch terapeutů. A Jung se neudržel a řekl, u nějakého toho terapeuta řekl, bože, to je teda ale kreten. Jo? A ona řekla, cože, vy máte emoci? A on řekl, myslíte si, že jsem idiot? Nebo že mi vzali půl mozku? Jasně, že mám emoci, jsem normální člověk prostě. A to, co říkáte, svědčí o tom, že ten člověk je idiot. Je to kreten prostě. A ona, nevěděla jsem, že terapeuti mají také emoce. Myslela jsem si, že vás ve škole toho odnaučili. A on pak popisuje, že ona samozřejmě odešla jako trochu otřesená, ale když potom přišla na další konzultaci, tak řekla, vůbec nevíte, jak mě to pomohlo. Já jsem si vždycky myslela, že terapeut je prostě taková jako vznášející se bytost v prostoru, bez emocí a takový jasně jenom jako vlastně jako tvor nějaký volatilní, neexistující ve skutečnosti a jenom tak jako trouší sem tam nějakou tu moudrost. Ale on přece jako už emoce mít nemůže, že jo? Takže tam je potom někdy dobrý, ale jako myslím si, že zase to je na složitější ještě výklad, ale že terapeut by to měl aspoň tak mít zpracovaný, že jakoby on není tou emocí ovládaný, dejme tomu, a už vůbec ne tou negativní, jo? Že to by měl mít do té míry zpracovaný, že může emoci pustit do prostoru, ale vlastně ona nemá ten aspekt té jaderný pumy. Jo? Ona má naopak aspekt kontaktní. A někdy toho člověka uklidní, když vidí, že ten druhý vlastně není tak až jako ty Himálají. Takže asi je dobrý s tím pracovat zase vědomě. Jo? Jo, zase není zač. Pokud vám to pomůže předejít pár nedorozumění. Tak ještě má k tomu někdo poznámku? To hezky se nám z toho tady stává. Černá hodinka. Já mám technický dotaz. Co je Mount Everest duchovní cesty? Já bych řekl, že Mount Everest duchovní cesty je moment, nebo moment je stav, ve kterém mohu získat takový nadhled, že skutečně chápu souvislosti. Že skutečně chápu souvislosti a aspoň do té určité míry si dovedu představit, proč současný stav je takový, jaký je, a ještě si ho dovedu uvést do souvislostí s renesancí, s středověkem, antikou a třeba Babylonem a nějakým pravěkem. Netvrdím, že vím, co to je, ale do jisté míry si dovedu představit jako pohled na svět, který není vázaný jenom na moji omezenou, časoprostorově omezenou existenci. A zároveň si myslím, že ten Mount Everest znamená ještě to, že nelítám jako ve vzduchoprázdnu, že pořád spočívám na něčem pevným. Jo? Že pořád spočívám na něčem, co je pevný. To je pro mě jako tenhle ten typ. A navíc, ale musím říct, já jsem někde četl právě, myslím, u Junga to psal, myslím, Hugo Široký, který byl jeden z prvních tady překladatelů v 60. letech, kterého jsem uváděl na našeho prostoru duchovního. A on právě popisuje studium jeho díla jako výstup na Mount Everest. A ono totiž, vy jste to otázku položila nádherně, no?
protože jste rovnou byla u cíle. Dám, jak se tam dostat. Ale ten výstup začínal někde v údolí. Že si představíte, že to je 8,5 tisíce metrů, já vám kolik, ale vy začínáte někde u hladiny moře. Jo? A do toho patří celá ta cesta. Kompletně. Jo? Jako to celé do toho patří. Prostě ty změny toho vzduchu. Jo? To, že to je vlastně, že to je komplikovaný, že se třeba musíte vrátit a musíte potom znovu, jo? Teď vám tam nějaká bouře zamezí a zase znovu musíte čekat, než nastanou vhodné podmínky. To všechno k tomu patří, jo? Ale jsem rád, že jste tu otázku položila takhle, jo? Protože takhle uvažuje většina z nás. Ta mysl je rovnou na vrcholu Everestu. Tam je mysl. My sami spočíváme v tom údolí. Mysl to skočí během prostě zlomku vteřiny. Už tam jsme a už řešíme, jaký to tam je. Jako. Ale že ve skutečnosti jsme někde jako mezi tím vrcholem a mezi tím údolem, tak to je vlastně to, o co jde. A právě to vnímání těch souvislostí můžete rozpoznat asi podle toho tak zhruba, jako co tak si člověk jako uvědomuje. Jo. Mnoho lidí mě to vždycky překvapuje, že skutečně je to ani nenapadné. Jo. Už já tam myslel, tam totiž nemůže, tak si to snaží aspoň představit. A ona by tam taky mohla, ale musela by se prostě změnit. Jo. Já jsem nedávno, když jsem četl nádhernou větu od nějakého indického mistra, který píše, že člověk je bytost vydaná tomuto světu, toužící po jistotě uprostřed vesmíru, který se pořád proměňuje. Pořád. Za tu dobu, co tady jsme, se vesmír totálně proměnil. Člověk toto právě dost nesnáší. Jako bytost. A právě proto vlastně on tam říká, toto je pramen lidského utrpení, protože chce jistotu ve světě permanentní proměny. On získá jedinou jistotu, když se proměňuje s tím světem a nechá se tím světem nést a vlastně, jo, jako je dynamický, stejně tak, kudy ho to vede, tak tomu se říká vstoupit do proudu života. A nechat se nést proudem života. Ale mnoho lidí tohle vůbec nedokáže a proto vlastně tvoříme ten svět, který tady máme, jo, který má nám tu jistotu dát a ve skutečnosti nás vrhá do neuvěřitelného rozporu s naší vlastní přirozeností. A tam je teda velký problém. No, patrně to nechápe můj intelekt, ale kde ten člověk teda duchovný nachází nějaké ťažisko? No, vy si tak toho povedali, že v podstatě při tom výstupe, teda tu paralelu na ten Mount Everest, že ten člověk má natlak, chápe souvislosti, ale stále tam má ten pevný postoj určitý. Říkáte úplně skvěle, no. Za A se nemůže s ničím identifikovat. Že jakmile se s něčím identifikuje, tak se dostává mimo sebe. No, když se s něčím identifikuje, tak to znamená, že opouštím sebe a s něčím se identifikuje. Ani s nějakým tím bytostným, jak to definuje Jung? S tím není možný se identifikovat. S tím se nemůžete identifikovat. Tím se to jste. To jste nikdy nepřestal být a nikdy nemůžete přestat být bytostný já. Iluzorně ano. Právě skrze identifikace s nějakýma vnějšíma objektama. Ale ve skutečnosti vůbec nemůžete se vzdálit svýmu bytostnému já. Ta možnost neexistuje. Právě já jsem to chtěl dokončit tu myšlenku. Tady ten chlap tam píše o tom, že právě protože ten člověk má tento problém, tak ten problém se ještě zvětší, to je podle mě možná jedna z největších překážek na duchovní cestě, když si začne uvědomovat a připouštět, že nemá vůbec žádný rozhodování. To je jako, já si můžu namlouvat, že se nějak rozhoduju a že se třeba rozhoduju vědomě, ale čím víc chápu život ducha, tím víc je jaksi zjevnější a tím víc je zřejmo, že pro moje rozhodování není ani půl milimetru. Vůbec žádný. Jo, on končí tím, že říká, my nežijeme své životy. Naše životy jsou žity. Duch, bytostný já, žije skrze nás. A jediné, co my můžeme dělat, je neklást tomu odpor.
A ten odpor, který k tomu kladem, a klademe ho samozřejmě, vytváří utrpení a identifikace. Jo? Proto někde Jung, a myslím si, že to nepochopil, znám velmi málo lidí, kteří toto opravdu můžou jako chápat, on velmi často opakoval větu, říkal, když moje nevědomí mi nedá další podporu, tak další větu už neřeknu. Protože on to chápe, že je v proudu života, že se nechává unášet tím proudem života a možná sem tam se pokusí mírně korigovat směr a nakonec toho stejně nechá, protože zjistí, že není moudřejší než duch a raději se od něj nechá vést a nést, protože tomu poskytuje pocit svobody a pocit naplněnosti. Jako v tom si myslím, že... No, to je nádherný. Úžasná odpověď, jo. Vystupuje ze své identity, pán do vás. Já myslím, že dává na jeho svou bolest. Kterou ještě navíc považuje za s kterou se právě identifikuje, že? Vrátili do toho údolí. Přijde mi, že se tam člověk dost potýká s překážkou těch komplexů, který si nasbíral během dětství. No, to máte pravdu, jo. Ale já si nejsem jistý, jestli to už jsou překážky na duchovní cestě, nebo jestli spíše to nejsou překážky, které nám vůbec brání v tom na tu cestu vstoupit. Jo, jestli mi rozumíte, co tím chci říct. Řekl bych, že je to takový ten moment, kdy člověk už by tam jako rád vlastně vstoupil a zjišťuje, že tam vlastně ve skutečnosti není. Jo. To je to, že ho to vrací pořád zpátky na ten start, zpátky k mechanickým opakovaným prožitkům a pocitům a emocím a vlastně jakoby to dělají komplexy. Já myslím, že to je naše daň za tuhle tu naší, za ten způsob, kterým existujeme. A řekl bych, že spíše teda jako tamhle někde je ta duchovní cesta, tady někde jsem já a tady někde jsou ty komplexy. A dokud je nějakým způsobem, aspoň trochu, neučiním prostupnýma, tak vlastně vůbec tam nemůžu vstoupit. Vůbec nemůže být ani řeč vlastně o duchovní cestě. Ale pochopitelně, že to patří k jakýsi přípravě. Jo, proto ideálně mluví o fázi bojovníka, který přestává teda bojovat s druhýma lidma a začíná bojovat s těma programama. To určitě ano. A poznáte to podle toho, že se přece jenom trošku jako zprostupní, že ta cesta se v jistém smyslu to houští, už není tak neproniknutelný a najednou člověk zjistí, že na té cestě je, ačkoliv už tomu vlastně, už v to ani nedoufal. A přece jenom, když teda nepovolí a pořád sleduje tu mysl a nějakým způsobem jí zkoumá, pochopitelně se mu to otevře. Pak se ta cesta otevře. A pak teda narazí na ty problémy, o kterých jsme mluvili. Protože dokud mám komplexy, tak jsem s druhými lidmi v hlubokém srozumění, o kterém nemám sebemenší tušení. To někde říká Jung, že lidé v těchto věcech jsou tak stejní, až je to děsivé. A je lepší si to neuvědomovat. Můžeme tomu říkat právě třeba diplomacie nebo slušné vychování nebo jakkoliv jinak, ale a toto je vlastně úroveň, která vlastně velmi brání. Já se někdy snažím lidem vysvětlit, někde on má ten termín, který je zajímavý, říká tomu nevědomá identita a lidi to často nechápou. V čem jsou jako nevědomě identický, v čem já můžu být nevědomě identický se svojí manželkou, která mi tak nebetyčně prostě pije krev. No. Rozhodně s ní nejsem nijak identický, ale řeknu, no už jenom to jako, že tady 2 hodiny mluvíme jenom o ní, znamená, že něco společného s vámi teda musí. A že my jsme tady se o ní jak nebavili. Že? A snažím se těm lidem vysvětlit, když si to vůbec jsou ochotní jako představit, že nevědomá identifikace a nevědomá identita je jako kdybychom byli pod hladinou vody, ze který vykukuje jenom část našeho těla. Někomu hlava, někomu třeba půlka toho těla. To, co vám vykukuje z té vody,
Tam už nejste nevědomě identičtí. Neboť tam jste to už vy. Jo, tam už jste vlastně jakoby individualizováni. Avšak ty nejsložitější pohyby přicházejí pod tou hladinou, protože nevím, odkud přicházejí, dotýkají se všech a tam jsme jako naprosto jedna amorfní, beztvará bytost. Nevědomá. Jo? A samozřejmě, čím víc jsem z toho vynořený, tím víc si to uvědomuji, tím víc to můžu vidět. Když jsem v tom úplně ponořený, no tak pak jako, to je vlastně, že ta zvláštní iluze toho ega, který se domnívá, že se ho nic netýká, hlavně ne to, kvůli čemu se tak rozčiluje. A tam někde si myslím, že jako svět těch komplexů. Jo. Že když vidíte děti, u kterých to není, tak nemáte dojem, že by jim něco bránilo ve volný přirozený komunikaci. Ale už jako pátá, šestá třída, tam už je takový velký problém. Který pak samozřejmě narůstá. Přátelé, nevím, jestli už to jako pomaličku nebudeme rozpouštět. Má ještě někdo něco? Jak si možná dovolit ještě poslední dotaz? Ano. Můžu nějak jednoducho vysvětlit pro mě, možná Tomukovina, vlastně paralelu mezi pojmou vědomí, čo je v podstatě jakási možná mantra New Age spirituality. A já si myslím, že mnoho lidí právě s tím se identifikuje v dnešní době. Mezi slovom duch, potažmo možná duše, čo v podstatě Jung definuje jako to nevědomí, o čem si to hovorili. Jak si to můžeme pre seba možná nějak pracovně pochopit, Zare? Já jsem se teda ztratil už ve třetí větě, jo. Ale vás zajímá, jakým způsobem jako je možno rozlišit vědomí ducha a duši. Jo. Já vám to zkusím říct takhle. Jo. Zkuste si představit, že vědomí je úplně všechno. Že vůbec neexistuje nic, co by nespadalo do sféry vědomí. To se vlastně bavíme o duchu. Jo, to je vlastně univerzální vědomí. Patří do něj úplně všechno. Je to něco jako život. Já mám docela rád, když někdo říká, duch je pro mnoho lidí velmi něco nepředstavitelného, ale život to si představit dovedou. A to, co je jako je život v tom našem světě, to je ten duch. On je tam jakoby neviditelný, ale přitom bez něj ten život je nepředstavitelný. On je to, co oživuje. Jo? To, co vlastně nevidíme, ale s tou hmotou to jako dělá teda neuvěřitelné věci. Jo? Duch a vědomí v tomto smyslu je úplně totéž. Mezi tím nenajdete vlastně rozdíl. Samozřejmě, že to, jak je používaný termín vědomí, je značně komplikovaný, protože každý, když mluví o vědomí, nebo takhle, málo kdo, když použije termín vědomí, tak má na mysli toto. Málo kdo má na mysli jako nejuniverzálnější všudy přítomný vědomí, který navíc ještě pro mnoho lidí je spíše problematickou představou. Takže když se používá termín vědomí, tak se spíše myslí osobní individuální vědomí vázaný na já, tedy moje vědomí, to, co já si uvědomuji. No, bohužel v tom je mezi lidma tak ohromná škála rozdílů, že je zase velmi obtížný o tom něco vůbec říct, ale kdyby vás zajímalo to jako důkladněji, tak mám dojem, že možná nejlíp to fakt jako pro tuhle dobu zpracoval ten Hawkins ve své knize Bytí, moc versus bytí, nebo síla. Tak ano, pardon. Moc versus síla. Protože tam on popisuje jednotlivý stupně vědomí a můžete vidět, že vědomí, který vybruje někde na 20, je samozřejmě radikálně odlišný od vědomí, který vybruje na 700 nebo 800 stupních nebo bodech. A tam samozřejmě lze si lépe představit, že vědomí toho člověka, který je velmi jako nízko, bude hodně vázaný na ego, zatímco vědomí člověka, který jako navibroval už hodně vysoko, bude víc a víc vázaný na toho ducha. Až nakonec, od 700 vejš, tuším, že takhle nějak to je, vlastně já
a Bůh je totéž. Což když se na to podíváte ze spoda, tak řeknete, bože, to je ale nadutost. Jo, to je bohorovnej teda postoj. Protože já jsem momentálně v úrovni, kdy Bůh je pěkná svině. Jo, protože žiju ve strachu. A Bůh je trestající, žárlivý. Je to vlastně jakoby vlastně psychouš. A tamhle někdo řekne, Bůh je vlastně já. Vlastně já a Bůh je vlastně totéž. Jo? Proto ti dva si budou velmi obtížně rozumět. Jo? Proto taky tady ten člověk to většinou tam tomu říkat nebude. Jo? V klidu s ním bude sdílet to, že Bůh je psychouš. Protože to taky je já. Jo? Takže vědomí buď můžu, a možná, že nejpřesnější představa, pokud byste si to chtěli představit, je paprsek svítilny, který vrháte do tmy něčeho. Tak to, co to vědomí osvětluje, to je vlastně vaše vědomí. A říkáme mu svět. Já si myslím, že je to hezký, že to je to, co je osvětleno. Jo, je to výřez ze skutečnosti, který je osvětlený a pro mě je to svět. Protože to ostatní vlastně si do světa zařadit neumím. No a duše by, to podle mě jeden z nejlepších příkladů je tuším někde ze středověku, kdy oni to říkají takhle. Tady je fontána, z fontány tryská vodotrysk a ta fontána je to vědomí jako takový. Vodotrysk je síla toho ducha a potom jsou ty kapky, které se vracejí zpět. A to jsou ty duše, který na rozdíl od ducha mají jako dílčí charakter. Proto vlastně může duše už na sebe brát jako tvar toho jednotlivce, jo, ty jedné bytosti, která samozřejmě původně je to jednovědomí, to celý univerzální, ale ono by se tak blbě by se jako učilo. Potřebujeme ty zkušenosti, že jo? A proto se oddělujeme, jakoby odlišujeme od té jednoty a každý, protože letíme trochu jinudy, tak zažíváme trochu jiný příběh a můžeme si o nich potom tam zase, když se spojíme, tak se o tom zase můžeme vyprávět a tím se vlastně mění to vědomí. Jestli je to teda trochu srozumitelné. Naprosto. Tak to jsem potěšený. Ani nevíte, jak jsem byl fakt napnutej. Tohle jsou takové jako otázky, ve kterých právě nedorozumění je to nejsnadnější, k čemu může dojít. Já jsem přemýšlel ještě, že by bylo dobré to ukončit nějakým vtipem. Já vám řeknu dva. Oba mi připadají, že mluví o překážkách na duchovní cestě. Ten první nedávno vyprávěla moje máma, říkala, že nějaký židovský chlapec byl velmi jako neskrotný a chodil do těch židovských škol a furt ho vylučovali kvůli špatnému chování. A ty rodiče byli už tak zoufalí, že ho dali do křesťanské školy. A on najednou začal chovat prostě jak ze žurnálu. A jeho otec to moc nechápal, tak se ho vzal stranou a říkal mu, Icek, můžeš mi to nějak vysvětlit? Jako ty, který si furt dostával ty důtky a vylučovali ty kvůli chování, tak najednou přijdeš do křesťanské školy a chováš se prostě jako vzorný školák. A on říkal, víš, tati, já už si, když jsem do té školy přišel, tam na chodbě, tam je žid, ale on je přibitej ke kříži. Oni se s náma neserou. A ten je opravdu musel říct, že mě fakt potěšil. To ukazuje, že jako i restrikce má svůj smysl. A pak je taky ještě jeden do takové překážce. Jak jdou turisti, jdou takhle v Tatrách a tam leží nějaký bača. Takhle si jako tak jako hoví a turisti takhle přijdou k tomu bačovi a říkají, bačo, nemáš vejce? No, mám vejce. A kolik? A je kolik? Ha, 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 ha
Tak se mějte moc dobře.